Je září, dnes jsou to přesně 4 měsíce, co vegetuji na ulici. A to je i příležitost se nad sebou trošku zamyslet, nebo skončím jak nějaké zvíře někde pod keřem. Teď nežiji, jen vegetuji. S hrůzou jsem zjistila, že se postupně měním. Již mě nevadí opovržlivé pohledy lidí, ani mé špinavé oblečení, které si ani nemohu vyprat, protože jiné na převlečení nemám. Na nějakou hygienu také celkem kašlu, s ostatními bezdomovci se bavím, jako by to byli mí nejlepší přátelé. Mám jen 2 zájmy: najít něco k jídlu a najít místo k odpočinku, alespoň trošku chráněné před nepřízní počasí. Musím s tím začít. Něco dělat, ale je mě hanba takhle špinavá a roztrhaná jít někam prosit o práci nebo o ubytování. Asi týden na to se mně stala takováhle věc, seděla jsem jako obvykle na mé oblíbené lavičce, kde celé odpoledne svítí slunce, když se u mě zastavil pár starších lidí, a paní se mě zeptala: nechtěla byste si s námi zajít na šálek čaje a trochu se ohřát? Byla jsem zvyklá na podezřívavost a nedůvěru, ale její tón byl jiný. Byla v něm vlídnost, která mě okamžitě zaujala. Pomalu jsem přikývla a následovala je k blízké kavárně. Tam pán řekl, ať chvíli počkáme, že se jde podívat, zda je uvnitř místo. Po chvíli se vrátil a pobídl nás, ať jdeme dál. Číšník nás zavedl do salonku pro uzavřenou společnost. Pán se asi styděl sedět se špinavou a otrhanou holkou mezi ostatními hosty. Seděli jsme u malého stolku a zatímco jsem svírala hrnek horkého čaje v dlaních, začali se mě ptát na můj život. Snažila jsem se odpovídat co nejstručněji, byla jsem zvyklá držet si odstup, ale jejich přátelský zájem mi dával pocit, že se nemusím bát otevřít. Když jsem vyprávěla, proč jsem na ulici, paní mi jemně položila ruku na rameno, jako by mi chtěla dát najevo, že mě poslouchá a že mi věří. Po chvíli ticha mi její manžel s klidným výrazem nabídl, jestli bych u nich doma nechtěla pomáhat v domácnosti. Řekl, že by mi poskytli teplé jídlo, ubytování a vše potřebné. Jejich nabídka mě zaskočila, nebyla jsem zvyklá na takovou vstřícnost. Podívala jsem se do jejich očí a zkusila odhadnout, jestli v jejich slovech není nějaký skrytý úmysl, ale viděla jsem jen laskavost. Skutečně byste to udělali, zeptala jsem se nejistě. Paní přikývla a odpověděla: vypadáte jako někdo, kdo si zaslouží nový začátek. Rádi bychom vám ho nabídli. Tak jestli chcete, tak pojďte, řekl pán. Nejsme sice na to připraveni, ale dnešek nějak přežijeme a zítra pro vás vyklidíme volný pokoj, ve kterém je prozatím jen nepořádek, a nějaké zařízení také najdeme. Šla jsem. I když jsem si vzpomněla na slova kamarádky Jany, že za krásnou nabídkou se většinou skrývá nějaký podraz. Ale co, řekla jsem si, horší než teď to asi být nemůže. Večer mě přivítal v novém domě. Byla jsem plná obav, ale také jakéhosi vzrušení, jaké jsem necítila už dlouho. Paní domu, kterou jsem stále nevěděla, jak oslovit, mě zavedla do útulné koupelny. Tady se můžeš vykoupat, řekla a ukázala mi měkký ručník a voňavé mýdlo. Jakmile jsem vstoupila do vany plné teplé vody, cítila jsem, jak ze mě pomalu odchází únava posledních měsíců a něco, co jsem už považovala za trvalou součást svého života. Po koupeli mě čekala skromná večeře. Na stole byla připravená polévka a kousek chleba, ale pro mě to znamenalo víc než jen jídlo. Byla to známka laskavosti, o kterou jsem dlouho nezavadila. U stolu jsme spolu seděli tiše, a přitom to byla jedna z nejpříjemnějších chvil, které jsem v poslední době zažila. Omlouvám se za to skromné jídlo, nečekali jsme hosta, ubezpečila jsem ji, že pro mě je toho dokvas. Když jsme dojedli, manželé mě zavedli do malého pokojíku, kde stála postel s měkkou peřinou. S úsměvem mi řekli, že zítra pokoj uspořádají lépe, ale že teď bude můj na dnešní noc. Dívala jsem se na ně s pocitem, že tohle místo je začátkem něčeho nového, a cítila jsem se jako doma. Ráno jsem se probudila v čistém, teplém pokoji, vedle postele na židli leželo připravené pracovní oblečení.
Byla jsem dojatá tou péčí, kterou mi poskytli. Věděla jsem, že jim to musím nějak oplatit. Celý den jsme se všichni tři věnovali vyklízení mého budoucího pokojíku. Bílení a nastěhování nějakého nábytku. Byla to dřina, ale pro mě radostná dřina, zařizovala jsem si nové bydlení. Pán pokoj vybílil, paní snášela různé obrázky, vázičky a jiné ozdůbky, aby mě bydlení co nejvíc zútulnila. Pokud nepočítám čas oběda a přestávky na kávu, pracovali jsme celý den. Večer jsme se sešli v obývacím pokoji u prostřeného stolu. Paní domu připravila večeři, která voněla tak domácky, že jsem na okamžik zapomněla na svůj dřívější život. Pan domácí se na mě usmíval od protější strany stolu a já cítila, že jim na mě opravdu záleží. Pomalu jsem přestávala být jen hostem a začínala si připadat jako někdo, kdo sem skutečně patří. Víš, Moniko, řekla paní domu, když jsme s manželem zjistili, že nemůžeme mít děti, jako by nám něco chybělo. Dům byl prázdný a přestože nám nic nechybí, cítíme někdy zvláštní prázdnotu, její hlas byl jemný a já v jejich očích zahlédla smutek, který pečlivě skrývala. Po večeři pan domácí otevřel láhev červeného vína. Zatímco nám naléval, jeho oči zářily zvláštním teplem. Povídali jsme si, smáli se a já cítila, jak mě jejich přítomnost hřeje. Pak vzhlédl a s úsměvem pronesl, Moniko, byli bychom rádi, kdybychom si tykali. Paní domu se přidala, odteď nám klidně říkej Hanko a Romane. Nejsi pro nás jen pomocnice. Přijali jsme tě do našeho domova, i do našich životů. Zvedla jsem svou skleničku a usmála se na ně. V tu chvíli jsem měla pocit, že jsem našla něco, co jsem dlouho hledala, domov a lidi, kterým na mě záleží. Následující ráno mi Hanka navrhla, abychom si vyšli na malou procházku po městě. Byla jsem trochu překvapená, že na mě má čas, ale zároveň jsem se těšila, že poznám něco víc. Hanka mě vedla známými ulicemi města a ukazovala mi obchody, kavárny i knihkupectví, kde ráda trávila volný čas. Bylo hezké vidět město jejím očima, jako by najednou ožívalo. Po chvíli mě zavedla do jednoho obchodu s oblečením. Když jsem si uvědomila, kde jsme, pocítila jsem nervozitu. Kolem mě visely krásné šaty, svetříky a kabáty, které působily až neskutečně. Neměla jsem ani korunu, a navíc jsem nikdy nebyla zvyklá, že by si někdo dělal starosti s mým šatníkem. Neboj, Moniko, vybereme něco praktického, řekla Hanka, když viděla můj překvapený výraz. Nemůžeš přece chodit pořád v tom, co jsi měla na sobě, když jsme se potkali. S lehkým pocitem studu jsem si prohlížela oblečení, které mi Hanka podávala. Byly to jednoduché kalhoty, halenky, ale také jedno tričko s jemným květinovým vzorem, které jsem si skoro nedovolila vzít do rukou. Tohle ti bude slušet, usmála se Hanka a podávala mi další kousek. Snažila jsem se jí vysvětlit, že toho nepotřebuju tolik, ale když jsem viděla její nadšení, už jsem nedokázala odmítnout. V kabince jsem si zkoušela různé kombinace oblečení a postupně jsem se začala cítit v nové roli pohodlněji. Při jedné zkoušce jsem se přistihla, že se sama na sebe usmívám do zrcadla, a připadala jsem si, jako bych byla někým úplně jiným. Po nákupu jsme se rozhodli zajít ještě na něco k snědku. Sedli jsme si do malé kavárny na konci ulice, kde mi Hanka vyprávěla různé historky o své rodině a mládí. Mezi příběhy jsme se zasmáli a já jsem se cítila čím dál víc jako součást jejího světa. Když přišel účet, rychle jsem zalovila v kapsách, ale Hanka mě jen pobaveně zarazila rukou. Dneska si mým hostem, usmála se a já pocítila zvláštní vděčnost. Cestou domů jsme se ještě zastavili u malého květinářství. Hanka vybrala jemnou bílou růži a podala mi ji. Ať ti připomíná dnešní den. Nový začátek, řekla s úsměvem. Podívala jsem se na růži, její jemné okvětní lístky působily křehce, ale zároveň měly něco uklidňujícího. Stiskla jsem ji v ruce a přikývla. Byla to jen růže, ale pro mě představovala mnohem víc, byla symbolem něčeho,
co jsem dlouho postrádala. Když jsme dorazili domů, měla jsem pocit, že tenhle den byl zázrakem, který mi přinesl víc než jen nový šatník. Přinesl mi naději a pocit, že i já mohu mít v životě trochu štěstí.